Takže čau, vás tady vítám u dalšího videa. Dnešní video odvážíme Nůj, takzvaně vývoz oborníka. Kombinaci ze toru 70-11. Rur 5. Už trochu ve vrakovém stavu, ale furt to drží pohromadě. Tata už něco naložil. 7.7 tady nakládá. No, bude tady toho málo. A nevím, jaký je tam nastavený dávkování na tom. Takže bude se jezdit velká dvojka, nějaký ten volnoběh, větší otáčky. Já se ozvu, ať vyrazím, jo? Ať to nemá zase video hodinu. Tak zdar, zatím. Zase. Tady mi to sypí, je to suchý, je to ten poslední hnoj zádu, tady potom to bude trochu mokřejší, nemůžeme to nakládat do plná, je to chmílí a nevím, jestli by to ta podlaha vydržela, ale takže. Dobrý, jedu! Zrcátko, kurva, já nic nevidím, vole. Svědí. Ale ne na on. Prdele. Si tam strčil špičku a zařadil. Potřebuji vidět do zrcátek, protože tady s tím širokým verglem bych to tady nezrámoval, jo? Tak, tak. Jsme nevzali vrata zametacím stolem. Tak, rovně.
ojížděl a ven. Posledně jsem tam vzal sloupek málem. On se neposere. Malé pole, to už je naše. Teď jsem normálně nevěděl, kde mi začíná pole. Já vím, ale ono to vypadalo tak, že... Správně točit 1500 otáček a redukce, jo, ale ono tak, my toho máme, to ono je tolik málo. Je prostě, musím jezdit na málo plynu a na velkou rychlost.
nic. Už tam nic není. Tady otočíme.
poslední fůru. Zabili zvenku, ale já nemám stativ, táta si ho nechal v práci, takže bohužel, říkal jsem mu to asi dvakrát, by mi ho dovez, ale zapomněl na to. Takže zkusím, aby ho přivez dneska, jestli, až budem zítra vorat, jestli by vám něco, zvenku natočil. Protože je to vrah a máme ho čtvrtým rokem. Teďka hází čtvrtou sezónu. A je schnilý na prach. Tak zatím jako drží, no. Já mám tam udělat ten záběr jako loni, jak to rozhazuje. Prostě já jsem měl na plánu takových věcí, ale on se nepovedlo, no. Pálíme to. Poslední fůru.
krucifix. A jak je to rozmatadlo nadhazuje, tak jak to má v tom agroháku, tak jak je to toho, tak ten traktor nadhazuje. Ergot. A je to tady to půli, no. Tady křiví, no. A i v půli prostě zbyde flák, chtělo by to ještě takový 2-3 rozmetadla, ale to tam už prostě není, no. Ergot. Tady akorát na průjezd, no. Blatníky pláčou. Takže to balí jako krása. Všechny vzorky mám celý zabalený. Jsem nahoře dělal souvrak, vůbec mi to nechtělo jet, když jsem se tam otáčel. Zabalený. Jsem měl zabalený vzorek vzadu a to rozmetadlo má 2 tuny. A prostě jsem se tam nemohnout. Svíňa jedna. Těžká. No ono to agregují, mají to agregovat traktory s předkem, no ale toho nemám. Jo. Pro jedenáctky akorát znížili pojezdovou rychlost při plným vleku, ale je to přece jenom cítit, no. Máme si tady jedničku, protože já jezdím moc blízko. Já si vždycky bojím, že ten sloupek vezmu. Bracha, když byl malý, tak už ho jednou zboural. Horalem, tenkrát. Tady už není. Tady už jsme rozřezali, protože schnil. Jsem ho tenkrát zboural horalem. A já bych nerad byl druhý, jo. Dvě místo. Dobré bude. Jednička. No, ono mi to jede, no. Ještě mě kloužou boty, takže úplně excelentní práce, no. No, vypadá to na poslední fůru. Nevím, jestli vás to bude bavit, já prostě jsem měl vymyšlenou takové věcí, ale Au. Ramena. Brzdy mě blbnou, prostě ta pravá mě hned jde do bloku a mlátí, takže jsem povolil pedály, myslel jsem si, že to je moc, že to je to, ale jsme tady nevzali ty řetízky. Dobré.
spad. Ta sranda. Já se s váma asi potom, až pojedeme domů, tak rozloučím. Poděkuju za odběry, za lajky, za komentáře, jste neskutečný. Už se potvrdilo, že budu toho drona nakupovat. Pomohli jste mi tím i vy, že ty videa sledujete. A z YouTube peněz vlastně použiju půlku na to, abych koupil toho drona. Dron má stát nějaký 10 tisíc. Tak. Polovinu jste mi zaplatili vlastně vysledující, co vám děkuji. Zdravím Ondru, Muňáčka, zdravím Hulíka, zdravím dědu. Zdravím dědu, alias Alexe, alias děda. Chce na tu čtyřku. Nerozjedu. Nebyla někde volná lítka. Jdeme tamhle. Nebo já to pustím tady už. Zdravím Davida. Zdravím všechny naší skupiny. A zdravím Jakuba. No tak. Šlápla spojka. Nevím sice, kdo s tím dronem bude lítat, ale koupím ho, protože GoPročka jako je nejkvalitnější, co může být, a co se týče zvednutí kvality obrazu, už nemám jak. Budeme kupovat to drona, bude to nějaký DJ Mini. Takže uvidíme, co z toho vykouzlíme, jak to potom se stříhám. A někomu se to může zdát, jako proč to má poplatnění, ale když je ta možnost, tak proč ne, jako jo. Tohle je vlastně předposlední video roku, můžu říct.
vlastně předposlední video roku. Ještě bude Orba. A tím vlastně končíme sezónu 2022. Pak budou nějaký streamy z farmingu, aby jste aspoň něco měli každou neděli. Tímhle se já loučím. Odebírejte, sdílejte, lajkujte, komentujte a příští neděli poslední video roku. Orba. Na to jsem fakt zvědavý. No nic, já nevím, jak to video dlouhý, asi to bude dlouhý, nevím, jak to se stříhám. Tak se mějte a fakt všem děkuju. Lajkujte, odebírejte, komentujte a těšte se na další videa, na streamy, protože potom už jako nebude nic a tak čus.